Totiž nejblbější, protože i když to nastavuješ, i když to pořád jako odklikáváš, tak se pořád odpočítává těch 5 minut. Což mě teda strašně sere. A jednou mi to fakt vyšlo tak, že mi to nenahrálo. Já tam měla právě takhle jako trpnutý nějaký, nebo jako seknutý, jak to říct. Takhle video z Fortniteu. A díky tomu jsem tam dala videoklip z Ghost of Tsushima. A když jsem to chtěla udělat, tak tam bylo, že tam mám jakože ještě nedodělaný ten videoklip tady z toho Fortniteu. Jenže než jsem smazala ten posraný Fortniteovský, no to je moc daleko, ne, to je moc blízko. Fakt jo. Než jsem smazala ten Fortniteovský klip, tak uběhla taková doba, že mě vlastně to čekání přemazalo celou tu dobu, co jsem chtěla natočit. Co jsem chtěla právě uložit. Protože já jsem si myslela, že ve chvíli zmáčknu ten share button, jakože videoklip, takže v tu chvíli se to jako lokne a bude to těch 5 minut do té chvíli, než jsem zmáčkla ten share button. Ale ono se to počítá i potom, co vlastně si zmáčknu ten share button, což teda jako vůbec mi nedává smysl. A jak se to může počítat i potom? No prostě, tam třeba jsem to měla, takhle jak ti to říkám, a vyšlo mi to, že jsem vlastně měla asi minutu jenom toho, co jsem chtěla, a zbytek byl vlastně loading screen, že jo? Jo. Než to jako naběhlo. Aha. No, jsem tak proto mi to v několika videoklipech nevycházelo vůbec. No, fakt mě to nasralo, to strašně. Protože to byla vlastně poslední strašně těžká challenge v Ghost of Tsushima, abych získala platinu. Aha. A dělala jsem to strašně dlouho a nakonec se mi to konečně podařilo. No a zjistila jsem, že se to nenačetlo. A když jsem se na to potom podívala, když se na to zpětně podívám, úplně nadšená, tak jsem právě viděla, že na tom YouTube videu je to, jak stojím prostě na poli a čumím. To je zase ta typka. Máju. Na druhou stranu jsou tady všude modrý zbraně, koukám. To se oplá. No, takže jsem taková jakože strašně rychle, tak to chci mít hotový, aby to tam bylo celý, aby tam toho bylo co nejvíc. A právě mě tak jako překvapilo vždycky. To je tak hnusný zvuk, co dělá tenhle kladivo, kterým to ničím. Lepší je ta kočka. Mhm. Já nemám kočku. Já mám nějak, teď mám nějakou kostru s motorovkou, to je tady. A? Do prdele. Maki mi ty. Doufám, že jsi to rozmyslela. Ta lovka. Nebo ji budu muset zabít. Jsi to vybraný, tady už jsi byl? Jo. Jedna. Aha. Jaký demoniční šetla prostě. Hele, by nás nezabila zóna, ty. Já jsem nekoukala, kdy to. Ty jsi zrovna podíval, ne? Mhm. Myslím, bratr a sestra. Zrovna jsem tu čekoval. Týpek. Jako, tohle to musím nahrávat prostě, tohle taky nahraju prostě, máme tady share button.